Vítejte u dalšího tréninku. Dneska se budeme zaměřovat na akrobaci na písku. Takže logicky už hned před tréninkem si budeš muset najít nějaký písek, na kterém budeš trénovat. Nejlepší bude, když ten písek bude mít takový malinký kopeček před tou hranou, protože z něho se budeme odrážet. Je to mnohem jednodušší se odrážet z nějakého kopce, z něčeho vyvýšeného, než právě ze země. Takže to určitě bude fajn. A co ještě v dnešním tréninku? Podělím se s vámi o to, jak jsem se naučil já salta, jak se to sám naučit venku, normálně, buď tady na písku nebo kdekoliv jinde, bez tělocvičny, a potom už nějaké individuální věci podle toho, co budete zvládat. Tak začneme zahřátí, my se přesuneme tam na tu betonovou část, takže... Takže k warm-upu budeš potřebovat nějakou takovou delší lineu, pokud máš někde nějaké hřiště, tak ho využij na betonu nebo na nějakém chodníku nebo na trávě, to jedno, cirka ať to má 15-20 metrů. A půjde o to, že se postavíš na začátek toho hřiště a budeš dělat teďka s nožmo skoky s nohami u sebe, plája, šup, šup a tak dále, úplně do konce. Na konci se obrátíš a vyklusáš zpátky, až to budeš mít. Obrátíš se pravý úhel, šup, šup, šup a tak dále. To stejné potom na druhou stranu, šup, šup. Vždycky zpátky běžíš kusem a poslední budou skoky dozadu. Až tohle budeš mít, přichází na řadu jedna noha, takže jednu zvedneš a úplně to stejné, jdeš popředu skoky, plája, šup. To stejné pozadu, po boku na obě strany a to jedné noze, výměníš nohy a to stejné popředu, po boku na obě strany a pozadu. Naspátek pořád je klus na obou nohách. Dohromady bys měl mít teda 12 line, jo? 3x4. Dobrá, až to budeš mít, můžeš se zmobilizovat, rozcvičit, to už všichni znáte, takže individuálně, a my přejdeme na specifickou rozcvičku a můžeme klidně rovnou. A posuneme se tady na písek. Začneme tak, že se s ním trošku seznámíme, jenom se projdi po tom písku. No, zkus zjistit, jaké to je dopadat na ten písek, nebo pokládat tu nohu na ten písek. Může zkusit chodit pozadu. Postav si hrát. Postav si hrát. Tak může se zkusit proběhnout na tom písku. No, když je malý, tak si s tím pohrej. Různé varianty. Až to budeš mít, třeba 2 minutky si takhle prochoď, proběhej na tom písku. A teď půjdeme dál, začneš tím, že budeš dělat tak jumpy do toho písku, trénujeme na dopady ze salt, takže se postavíš na hranu, pískok a zkusíš ustát. No, znovu pískok, ustojíš, tohle to 6x, až to budeš mít, tak si dáš rozběh, z jedné nohy šup, dopad do písku, jo, z jedné nohy 3x, z druhé nohy taky 3x, až tohle to budeš mít, vyzkoušíme nějaké rotace, teď se postavíš zase na hranu, šup, 360, zkusíš ustát, 3x na jednu stranu a potom i na druhou, šup, stojíš. Celá, jo, není to celá, a poslední, jakoby základní akrobatický prvek, vyzkoušíme hvězdu na písku. Šup, to stejné na druhou a počty jsou stejné, 3x na každou stranu. Specifické rozcvičce, plynule přejdeme do hlavní části, skončili jsme s hvězdou, takže budeme hned s ní pokračovat. A pokud máte strach se učit nějaká salta venku, tak vám radím, začněte arabem, protože podle mě je to nejbezpečnější salto vůbec, protože máte celou dobu kontrolu nad tím pohybem, můžete kdykoliv dát ruce na zem. Já ještě ukážu ten pohyb, ten arab, jak to vypadá. No, takže tohleto se pokusíme teďka nacvičit. První věc, vyber si, na kterou stranu se ti dělá hvězda lépe. Klidně si to vyzkoušej párkrát, uvidíš. Budeme to trénovat teďka na jednu stranu, nezbytečně na dvě, protože je to složité. Jo, začnete teda s tou svou stranou a zkusíme teďka hvězdu s proletem. Ukážu. Šup. Šup. Jo? Cílem je chvilinku letět předtím, než položíte ruce na zem. A až tohle budeš zvládat, tak zvětšuješ ten prolet, čím dál tím víc. No, takže třeba i takhle. Šup. Důležité ale je, abyste neletěli s tou hvězdou úplně do dálky. To není cílem araba. Jakmile vy poletíte hodně do dálky, tak ztrácíte tu rotaci. To ještě ukážu, jak to teda určitě nedělat. No.
Něco takového určitě nedělejte. Cílem je ty ruce položit co nejblíž odrazu, ale co nejdéle letět. Tak. Hvězdu s proletem máme. Cílem je teďka co nejvíce zvětšovat ten prolet a pokud už budete mít prolet dostatečně velký, tak dávajte jednu ruku pryč. Jo, to ukážu. Zkuste se proletět a jenom jednu ruku položit. A až tohle to zase zvládnete, tak zkuste tu ruku pokládat čím dál tím míň. Jo, třeba už jenom fakt jenom lehunce se dotýkat té země, neopírat se o tu ruku. A čím víc to budete zkoušet, tím to samozřejmě bude líp. Nemusí to jít hned, takže je to třeba trénovat trošku. Aspoň vyzkoušejte 6x každou tu variantu, kterou jsem vám ukázal. No a cílem je se dostat právě k něčemu takovému, kdy chceš tam dát ty ruce, ale ten pohyb už tě dotáhne sám na ty nohy, takže tam ty ruce dát nemusíš. No a z začátku můžeš dopadat hlavou hodně k zemi, časem to půjde do toho stoje. Na začátku říkal, tak arab je vhodná technika, kterou můžete dělat hned od začátku, protože kdykoliv začnete padat, můžete dát ruce pod tu hlavu a nic se vám nestane. Až budete umět dobře arab, to bylo první salto, které jsem se vůbec já naučil, tak je potom strašně jednoduché přejít na ty další, tím dalším bude potom side flip a jde o to, že ten odraz necháte úplně stejný, teď nebudete řešit nějaký odraz ze dvou noh, split, blablabla, žádné takové kravenky, prostě jsem udělal úplně stejný odraz a jenom místo toho, abych se koukal do země, jako toho araba pořádku pojít do země, tak jsem prostě švihnul za sebe. Hlavou jsem se koukal úplně jinde, někde za sebe a šup, upratoval jsem side flip. Ukážu, jak to asi vypadalo na začátku, jo? No, něco takového jsem prostě udělal a už jsem se rotoval přes záda a najednou to byl side flip. A teď už jsem začal ten pohyb trošku chápat, zkoušel jsem si to upravovat, odrážel jsem se víc ze dvou, pomáhal jsem si s rukou do výšky a tak dále. Takže vhodná metoda, jak se naučit i další salta, z tohohle potom můžete odvodit webstra, front flip, z webstra front flip a tak dále. Takže se vůbec nemusíte bát, takže takto. Tahle technika byla spíše pro začátečníky, my teď přijdeme na takovou srandičku, kterou se můžete naučit vlastně úplně kdokoliv, ať už umíte jakékoliv salta, nebo jste úplně začátečníci. A je to taková univerzální technika, to bude frisbee od Paši. Ukážu, jak ta technika vypadá. Jo, je to vlastně takový zbalený arab v úzovkách, jen trošku z jiného odrazu. Jo, celou dobu koukáte do země, ale u toho se držíte za kolena. No a jak se tuhle techniku naučit? Není tak složitá. A začínáte tím, že si vyzkoušíte kontakt frisbee, ať pochopíte ten pohyb. Kontakt frisbee znamená, že položíte ruku na zem a budete to dělat úplně stejně, akorát s rukou na zemi. Takže začínám, mám takhle nohy, hezky kolmo k tomu písku, položím ruku a spalím. Jo? Nic víc. Cílem je dostat ty nohy co nejvíce nad hlavu. Jo? Takže nedělám to takhle tak obloukem, ale vyskočím nahoru a ve vzduchu se tou jednou rukou zbalím. Tohle je první krok, abyste pochopili ten pohyb, zkuste si to 6x zase. Pokud vám to třeba nepůjde, tak i víckrát a půjdeme dál. Potom je hodné umět B-kick. B-kick, butterfly kick, technika, která je tomu velmi podobná, akorát rozbalená. A není hlavou dolů, ale břichem dolů. Ta technika vypadá tak. Nějak tak. A když tohle to umíte, tak je ten frisbee mnohem jednodušší. No a jak na to? Odrazíte se, kopnete nohou do vodorovné pozice a snažíte se vodorovně držet to tělo ve vzduchu. Hele, musíte to zkoušet. Na to není žádný jako postup. Prostě zkoušejte tohle, co jsem vám ukázal a ono to časem půjde. Jo? Takže zase třeba 6x, pokud to nezvládáte i vícekrát. No a až tohle zvládnete, tak zkuste ten B-kick udělat více tak, že tou nohou kopnete nad to tělo. Jo, nevodorovně, ale nad to tělo. Že ukážu. No to už je takový skoro arab, akorát z místa. Čím víc to kopnete na tu hlavu, tím víc potom budete mít frisbee. No a teď už to stačí jenom zabalit. Ukážu. Odraz, kop. Jo, pokud to v začátku bude vypadat nějak takhle, je to úplně normální, to v klidu, taky jsem to takhle z začátku dělal. Cílem je z toho B-kicku udělat co nejvíc, tomu se říká aerial, tomu arabu z místa, kde to znamená nohy jdou co nejvíc nad hlavu a děláte jakoby hvězdu bez hlavu. Čím víc to uděláte,
tím to potom bude víc frisbee, když to budete balit. Jo? Takže takto. Opakuju, u frisbee důležité koukat na zem celou dobu. Pokud nebudete koukat, budete dělat sideflip. Jo, takže koukáte na zem a jenom se zbalíte. Nic víc v tom není. Čeká nás teďka taková univerzální technická část, kdy si sami budete vybírat, jaké techniky budete dělat. Bude to vypadat následovně. Cílem je vybrat si 3 techniky, které vám úplně nejdou, nebo z toho máte lehký strach, ale dokážete to sami udělat. Zkrátka jsou to techniky, které potřebuješ drillovat. Každou z nich musíš udělat 11krát. Jo, pro mě to třeba může být gainer, z toho mám docela ještě strach. Potom takový ten kopaný backflip, já to všechno ukážu. A Webster, jo, to jsou 3 techniky, které mi dělají ještě dodnes problémy a vyzkouším, jak mi to půjde, jo, takže začnu třeba gainerem. Jo, mám z toho trošku strach, tak to budu zkoušet, udělám to 11krát, až to budu mít, tak je potom ten kopaný backflip. A z toho mám ještě větší strach. A asi víte proč. A víte proč to mám trénovat, jo? Takže zase vyzkouším 11krát, budu se na to soustředit, jak to dělám. A udělám to. No a poslední Webster. Ten z odrazu mi poměrně jde, horší je to potom na zemi. Párkrát to zkusím z odrazu, potom to třeba dojedu na zemi. No, ukážu zase. No. Nebylo to úplně OK, ten dopad byl docela tvrdý, potřebuji to trénovat, budu to trénovat, jo, zase 11 opakování, technická část. Tak zapomněl jsem ještě zmínit úplně na začátku, je fajn, když si sundáte boty na ten trénink do toho písku, protože mnohem lépe ucítíte ty samotné techniky, samotný odraz a tak dál a je to mnohem jednodušší. No, my každopádně přicházíme do fyzické části a budeme trénovat dneska core, nějakou dynamiku core hodně a nějakou i stabilitu. Ukážu, budou 4 cvičení. A každé budeš dělat 20 sekund v kuse, najdi si nějaké stopky, potom si to pustíš, takže dohromady 80 sekund a ukážu, ty cviky jedeš hned po sobě, bez přestávky, jo? Začneš cvikem na zadku, pokud zvládneš, narovnáš úplně nohy a zkusíš takhle tak zatnout to břicho dolů, šup, rychle nahoru, pokládáš dolů, šup, pokud tohle to nezvládneš, pokrčíš lehce kolena, ale stejný pohyb, šup, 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 jo, co nejvíc dynamicky, nahoru, pokládáš pomalinku dolů. Až tohle děláš 20 sekund, tak jdeme na další cvičení, teďka hodně stabilizační, uděláš spod ležmo, nejlépe ještě v holou, takže zatnej zadek, vytáhneš břicho a ramena a teďka koleno zvedneš, dotýkáš se loktu, jdi zpátky, druhé koleno, zpátky, šup, šup a tak dále, 20 sekund, tohle to děláš. Až to budeš mít, tak pořád ve stvoru ležmo a budeme teďka hodně rychle zvedat kolena tímto způsobem, šup, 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 zase 20 sekund, nezapomeňu toho pravidelně dýchat a poslední na lokty a držíš kolenka. Jo, mělo by tě po těch 80 sekundách docela dost pálit bříško, sjedeš si tohle jednou, potom si dáš pauzu třeba minutku a sjedeš po druhé, pauza, po třetí, pauza, plus jedna. Celá fyzická část. Tak jo, v cooldownu už rovnou pomalinku budeme se přesouvat ke stretchingu. Ukážu nějakých pár cvičení, které určitě sjeďte hned potom. A potom už si dojďte samotným stretchingem, jak sami potřebujete. Jo? Začneme teda klasickou kobrou. Lehneš si na břicho, ruce si dáš vedle prsou. A děce, vytáhneš co nejvíce s ramenou. Můžeš klidně se zvednout ještě z kolen, položit jenom špičky, tím trošku cítíš více to břicho a držíš, jo, co nejvíc prohnout. Po třeba 11 sekundách jdeš dolů, chvilku odpočineš, znovu, šup, jdeš zase dolů, tohle 3krát, až to budeš mít. Budeme protáhnout trošku zadek z toho kopání do toho araba, co jsme dělali, takže sedneš si takhle na zadek a překřížíš takhle tak nohu. Tu, kterou jsi měl narovnanou, takhle schováš. A teďka, jestliže já mám překříženou tu levou nohu, tak vezmu pravou ruku a loktem zatlačím co nejvíc za své tělo. Jo? Tím cítím zadek té nohy, kterou mám přes tu druhou. Jo?
zase tlačí, měli byste teda cítit, jak se vám natahuje jíždě a povolíš. Když to budeš mít, znovu zatlačíš, zase třikrát, to stejně potom druhá noha, šup a šup, jo? Tělo vytáčíš na jednu stranu a tu nohu na druhou, tím se ještě umocní trochu ta bolest, taková příjemná bolest. No a až tohle budeš mít, tak půjdeme na trošku horší cvik, nebo spíše intenzivnější cvik, kde si takhle tak nejdřív s rovným bercem, s rovným kolenem sedneš tady na patu a tu nohu vytočíš, lehneš si. A tady odpočívej, odpočín si tak 3 minutky, užívej si to. A po těch 3 minutách vstaneš a stejně potom na tu druhou nohu a uvolníš. Jo, polož si hlavu, koho to moc bolí, tak teoreticky můžete zůstat v téhle pozici, kde to můžete více korigovat, jo, tu bolest. Pokud si chcete fakt uvolnit, tak se položte. No a pro dnešek je to vše. My se uvidíme u dalšího videa, tuším, že posledního. Takže tak to, mějte se krásně.